jsem tu z budoucnosti a dáme si teď třeba top fail při penaltách. Máme tu už 22. den, tak proč ne? Nebo teda co to melu, ty vole? Intro normální, kámo, co melu? Můžem. Druhá penalta. Ty vole, to mi mám ustřelo trošku, ty vole. Co to bylo? Třetí penalta. Ty vole, to je debil. To je debil. Takže další pohled ze zákulisí. Ale tak zase poslední jdem kopat, jo? Ten dřebák. První penalta. Kvota do vesmíru. Míč úplně jiná. Zase tentokrát až úplně někam, míč zase vedle.